Zdravíčko dámy a pánové, vítám vás všechny zpět u mého lesplay FIFA 17 kariéry za Wolverhampton Wanderers. Nacházíme se stále v předsezónní přípravě a vítám vás jako čerstvý vítěz předsezónního turnaje v Itálii, který byl nedávno ukončen. Ve finále jsme porazili tedy Majorku a získali jsme tím pádem další celkem slušnou částku peněz na přestupy, jakožto odměnu za to vítězství a za ten postup tím turnajem, což je teda super, protože jak se můžete podívat v kanclu, máme 10,9 milionů na přestupy, což je super a určitě se podaří tímto pádem zajistit nějaké skvělé hráče, které posilní naše mužstvo. Podíváme se, jak to vypadá v kalendáři, jak vidíte, teďka nás čeká zajímavé období, protože blíží se první mistrák, samozřejmě, proti Rotherhamu. Hrajeme mimochodem doma nebo venku? Hrajeme... To tady zdá se... Nejde poznat z tohoto? OK. Každopádně hrajeme proti Rotherhamu. A hosté, obrovský nápis hosté. Ale co to znamená? Znamená to, že my jsme hosté, nebo že Rotherham jsou hosté? No, každopádně teď nás čeká zajímavé období, protože postupně se nám doskautovávají všichni těch zajímavých hráči, které jsme dali sledovat, ať už díky vašich typů nebo mých typů. A teďka začneme jednat s těmi týmy. Teďka začneme jednat o těch přestupech, vyjednávat, kupovat, prodávat. Takže se strašně těším. Mám tady samozřejmě ještě pár dalších typů zajímavých, které bych rád tedy dal okamžitě ke skautování, ať se nám co nejdříve vyřeší. A začneme jako vždy útočníky. Tentokrát jeden útočník, asi v podstatě nejdražší z těch, které jsem zatím dával skautovat. Ale je to hráč, do kterého by se možná vyplatilo ty peníze investovat. Mohl bych se pokusit tu cenu trošku vyrovnat tím, že tam jakoby přidám do té nabídky kromě peněz i nějakého mého hráče. Mohlo by to třeba pomoci, ne vždy to funguje. Kasper Dolberg je tím hráčem, je to dánský útočník, dánský mladý útočník hrající za Ajax Amsterdam, opět, prostě Ajax, mladíci Ajaxu, to je neuvěřitelné, ta jejich akademie a ty naděje, které tam vychovávají, čili pojďme si ho hodit do sledování, na 18 let je opravdu už perfektní, čili už teď by se dal použít, nicméně má velký potenciál. V podstatě asi jeden z největších ze všech těch útočníků, které jsme teď dávali skautovat. Opravdu je to velká, velká naděje. Dal jsem sledovat? Nedal jsem sledovat. Přidat už jeho výběru samozřejmě. Čili toto je tedy jeden z útočníků. A jak se dívám, další útočníky už tady nemáme momentálně, takže pojďme se teď vrhnout do zálohy. Tady jich bude trošičku více. Mimochodem, opět bych zapomněl, tip na Kaspera Dolberga přišel od Erika Záně, čímž mu strašně děkuji, protože to je opravdu vynikající nadějný útočník. Teď se tedy vrhneme na ty záložníky a prvním z nich bude hráč, který má extrémně zajímavé fotbalové jméno. Jo, myslím si, že tady. Je to Ronaldo Vieira, čili... Zajímavé. Mladý fotbalista, který se jmenuje po dvou skvělých fotbalistech. Ronaldu samozřejmě netřeba představovat, Patrika Vieiru taky ne. A opravdu zajímavé jméno. Myslím, že jeho rodiče měli rádi fotbal a podepsalo se to na něm. Každopádně je to střední záložník, střední defenzivní záložník, hrající za Leeds United. Opět mladý, opět velice, velice nadějný. V ničem vyloženě nevyniká ani jakoby nestrádá a mohl by se dále dost zlepšovat a jeho cena není vůbec špatná, nebo by nemusela být vůbec špatná, respektive nemusela by být příliš vysoká. Tolik tedy Ronaldo Vieira a za tento tip děkuji Adamovi 7 Brynus. Díky moc za skvělý tip. Potom tady máme další tip. A ne, nechci Ronalda už. Už bylo dost Ronalda. Další typ je pravý záložník. Další velký talent. A tím je hráč jménem Oliver Burke. 19-letý záložník hrající za Red Bull Lipsko.
Spousta typů chodí na hráče z Lipska a ze Salzburgu, asi máte rádi Red Bull. A je to velice, velice rychlý hráč, také velice nadějný, mladý. Uvidíme, co se týče ceny, jak si ho bude Lipsko cenit. 188 cm, pravák s velkým potenciálem. To bychom měli dalšího hráče. A poslední ze záložníků bude Ruben Loftus-Cheek. Doufám, že jsem nesprasil jeho jméno, trošku obtížnější. Myslím, že ho najdu ideálně podle toho posledního kousku jeho příjmení. OK, tak ho nenajdu, protože samozřejmě tím, že je to spojené, tak ono to zase FIFA nevyhledá. Musíte začít tady Ruben Loftus-Cheek, 20-letý střední defenzivní záložník nebo střední záložník. A opět hráč, který je jakoby velice vyrovnaný, co se týče všech jeho vlastností, ať už fyzických, technických, přihrávek a podobně. A hraje za Chelsea, čili tam by mohl být trošku problém s cenou. Nicméně uvidíme. A má také dobrý potenciál, ale už by se mohl zapojit i do hry v současné podobě. Protože přece jenom je trošku starší než někteří ti super mladíci, které jsme dávali sledovat, kteří měli třeba 17, 18, 20 už. Už je, myslím, připraven na to naskočit do Championship. Čili to je tedy Ruben Loftus-Cheek. No a za tip děkuji Maťovi 11 z SVK. Čili díky, Maťo. A abych nezapomněl, tip předchozí na Olivera Burka přišel od Retardových Remixů. Čili je to název jeho kanálu. Jeho přezdívku přímo nevím, ale čili Retardový Remixy, díky moc za tip na Olivera Burka a Mateo 11 SVK za Loftus-Cheeka. A teď ještě mrkneme krátce na obránce. Prvním z nich bude obránce, který mě trošku nahlodal, protože jak dobře víte, už jsem podal nabídku na Felixe Paslaka, kterého bych chtěl koupit. Ale Mason Holgate je pravý obránce, velice zajímavý. A dobrou rychlost, má i dobré bránění. A dobrý potenciál, není drahý, čili trošku mě to zvyklalo, každopádně si ho přidám do sledování a uvidíme. To rozhodování bude sakramensky těžké potom, neskutečně těžké, vůbec se na to netěším. Samozřejmě je super mít možnost rozhodovat se ze spousty zajímavých a dobrých hráčů, ale na jednu stranu vás to trhá vnitřně, protože byste chtěli ideálně všechny, což samozřejmě není možné. Tento tip přišel od Adama 7 Brimuse, čili díky mu moc. To je tedy Mason Holgate a potom ještě druhý tip, to je teďka zase po nějaké době můj tip, hráč, kterého jsem si našel a ten je na druhé straně obrany. Čili není to střední záložník, je to krajní záložník opět, ale levý. Je to ruský mladík a doufám, že mám poznačené jeho jméno správně. A ano, je tady Elmir Nabiulin, 21-letý levý obránce hrající za Rubin Kazaň. Velice, velice rychlý, ale i přes tu rychlost samozřejmě oplývá slušnými defenzivními schopnostmi, čili do moderního fotbalu jakoby skvělý krajní obránce. Uvidíme, jak to bude vypadat s cenou. Doufám, že to nebude příliš hrozné, ale toho bych také rád omrkl a rád případně získal. Uvidíme, jak vše dopadne. Čili tolik tedy k novým typům a myslím si, že můžeme posunout hru dále. Dáme tedy posunout datum, posunout ten kalendář. Za chvíličku nám začnou další tréninky, ale máme tady první zprávy. Borussia Dortmund odmítla nabídku na přestup Emre Mora, zdá se jim. Protože přišel nedávno, takže není k dispozici. Já myslím, že je k dispozici, ale za správnou sumu. Zkusíme zvýšit mírně. Předložíme jim novou nabídku, zkusíme to posunout mírně na, řekněme 2 mega 200. Zkusíme 2 mega 200 a uvidíme. Předložíme jim nabídku, uvidíme, co nám na to řeknou. Tolik tedy Emre Mor, jinak žádné další zprávy, takže můžeme pokračovat dále, trénink ještě nemáme ready, ale teď už nám přišlo spoustu zpráv. Máme tady závěrečnou zprávu o několika hráčích, a to Jakub Jankto, Nathaniel Chalobah, Marco Matthias a Gary Hooper. A pozor,
West Ham přijal nabídku k přestupu na Reese Oxforda. Čili můžeme jednat s hráčem o podmínkách. Kolik chce? Chce smlouvu na 4 roky a plat 10 tisíc. To by nemuselo být úplně špatné. Nebudeme teda přehánět. Chce 10 tisíc, dáme mu... Aha. Chce 10 tisíc, dáme mu 10 tisíc. Bonus za čisté konto, žádné bonusy. Pokud to nebude vyloženě nutné, tak žádné bonusy raději nebudu dávat. To vás potom vyždímá zbytečně. A dáme mu tedy ty 4 roky. Vzhledem k tomu, že to je 17-letý hráč, tak proč ne? A úloha v mužstvu. Klíčový hráč, důležitý hráč, využívaný náhradník, sporadický hráč, budoucí hráč a týmu. Necháme to bez podrobností, uvidíme, jestli... Nebo teď má budoucí hráč v West Hamu, dáme mu budoucího hráče i nyní, uvidíme, jestli se mu to bude líbit, jestli se mu to nebude líbit, můžeme to případně upravit. Čili předkládáme nabídku, první nabídka, a podíváme se, jak to vypadá tedy, co se týče těch oskautovaných hráčů. Je zvláštní, že... OK, to bylo od jiného skauta, ty další. Čili Jakub Jankto, český záložník, 2,8 milionů. Rychlost celkem slušná, stabilita reakce, kontrola míče, krátké přihrávky, dribbling, nic moc. Není vůbec špatný, ale ho nový záložník. Uvidíme. Dobrá, počkáme si, než budeme posílat nabídky na další ty záložníky. Tento hráč mě velice zajímá. 2,3 mega, 51 tisíc, do prdele, no jo, hráč Chelsea. Tak tohle asi ho škrtá z případných hráčů, které bych mohl chtít, protože tolik to by nám vyžralo velkou část toho rozpočtu na platy a to si nemůžeme dovolit. Marco Matias také celkem brutální plat bere. 3 mega, jakoby samozřejmě je to hráč velice zajímavý, jak vidíte, rychlý, stabilní. A má dobré zakončování, kontrolu míče, dribbling, střely z dálky, čili opravdu to by byla velká posila. Gary Hooper také ukončen, to je další z útočníků, kteří jsou již hotoví, kteří by se mohli vrhnout bez nějakého vylepšování do hry. Poměrně drahý a poměrně velký plat. Na to, že už je relativně starý, nevím. Chris Wood, to je v podstatě stejná situace. OK. A ještě i ten byl Marco Matias, Gary Hooper, jo, OK. Tak to bychom měli. A jedeme dále za chviličku. Budou hráči připraveni na trénink, zregenerovaní a podívejte se na to množství zpráv. Všechno to jsou v podstatě závěrečné zprávy. No, Venca Černý, super. Nabídka přestupu nepřijatelná. Cože? Odmítli nám nabídku na Felixe Paslaka? To si děláte srandu. A to jsem nenabídl až tolik, tak málo. No dobrá. Víte co? Dáme vám mega 200. Dáme vám mega 220. Ať nežeru. A uvidíme. Postupně budeme zvedat. Vidíme. Doufám, že si je nenaštvu nějak. Je tady ještě něco, kromě hráč prodán. Dámy a pánové, dohoda o prodeji hráče George Saville do klubu Ipswich za částku 850 tisíc vešla v platnost, co hráč souhlasil s podmínkami. Do našeho rozpočtu vedení klubu přesunulo 600 tisíc, protože něco si samozřejmě nechali asi do svých kapes. Tak super, to je první prodej, čili prodali jsme George Savilla. Zdá se, že nám Portsmouth odmítl nabídku. Všichni nám odmítají, všichni nás chcou vyždímat z peněz. Connor Chaplin, tak pojďme zvýšit. A řekněme, že cena jeho je 700 tisíc, oni chtějí mega 200. Dáme 750. A předložíme jim nabídku. To už by je snad mohlo přesvědčit. A tady to už jsou staré závěrečné zprávy. Zase, že tu máme...
Jo, ještě se nám jakoby všechny ty e-maily nedali jako přečtené. Asi jsem je přeskočil příliš rychle. No a pojďme se tedy podívat na další nově oskautované hráče. Matthijs de Ligt, skvělý nadějný střední obránce, ale já už jsem se teda rozhodl pro Reece Oxforda a více středních obránců kupovat nebudu, takže tímto asi prozatím alespoň dávám s bohem Matthijsi de Ligtovi. Frank Yannick Cassie, velice, velice drahý, takže tady to asi neklapne. Bradford Jameson, tam uvidíme, jak to dopadne s Connorem Chaplinem. Nechci samozřejmě kupovat na každou pozici hodně hráčů, takže uvidíme. Martin Odegaard, 2,2 mega, 44 tisíc, není to špatné, ale tady mě nejvíce zajímá Venca Černý. 2,6 mega a jenom 7 tisíc plat. Rychlý, stabilita dobrá, mršnost, co se týče vytrvalosti reakcí, OK, kontrola míče, dribbling také na vzestupu, zakončování 66, přihrávky 64, to také není špatné. Venca musí klapnout, Venca musí klapnout a rovnou pošleme nabídku. Kontaktujeme tedy Ajax ohledně koupy. Výkonný ředitel nám hlásí, že asi budou chtít kolem 3,2 mega, 3,8 mega. Dáme ale nejprve 2 mega 700, pojďme dát 2 mega 700, předložíme jim nabídku. Člověk musí zvažovat samozřejmě i ten plat, protože i ten plat může hrát důležitou roli. Čili to je nabídka na Vencu Černého a Lee Kwang Hyok. Ohledně toho si počkáme, jak dopadne jednání s Vencou Černým. Na Felixe Paslaka už jsme předložili upgradeovanou nabídku, na Emre Mora taky. Čili to bychom měli. No, jsem zvědav. Samozřejmě jsem čekal, že ty přestupy všechny neklapnou i hned. Podíváme se tedy na globální síť přestupů, jak to vypadá, co se týče těch detailních informací, jestli tady nemáme ještě někoho nového, koho jsem přehlédnu. Můžu přepínat mezi scouty? Nemůžu, musím jakoby odejít a potom to přesunout. A finský scout zatím na tom pracuje. A Campbell? Campbell už má víceméně vše. Dobrá, dámy a pánové, posuneme se dál, uvidíme, jak budeme pokračovat. Pozor! Nemůžu trénovat ještě. Jsem se na chviličku zasekl. Objevují se však otazníky. Jaké otazníky? Team Wolves a Ipswich se dohodli na odstupném zahrače George Stevil, blá blá blá. Někteří kritici označují požadovanou sumu za přehnaně vysokou, ale coach Ipswich tvrdí, že je výsledkem hodnoty, jasně. Souhlasím, naprosto souhlasím. Náš první přestup předsezónního období. A pokračujeme. Dostali jsme nabídku na přestup Joea Masona. A od koho? Dostali jsme nabídku od Blackburnu za mega 100 a myslím si, že tady nebudu váhat, nebudu dávat žádnou protinabídku, ale přijmeme. Není to hostování, je to přestup přes mega, beru. Joe, loučím se s tebou, musíme uvolnit nějaké místo v týmu pro budoucí posily. Čili přijímám a Joe Mason bude pravděpodobně druhým hráčem, který opustí náš tým. Je tady nějaké jednání s klubem Osasuna? Chtěl jsem vás informovat, že Ajax obdržel nabídku 3 mega za Vencu Černého. Možná byste chtěli co nejdříve přehodnotit tu svou. Do prdele, no. My jsme nabídli kolik? 2,7. Asi budu muset trošku přidat, ale ne nějak přehnaně moc. Můžu tam nabídnout nějakého hráče našeho, kterého bych se třeba možná rád zbavil. A co třeba Lee Evans? Co třeba Lee Evans? Řekněme, že jim nabídneme Lee Evanse a snížíme to na 2 mega 300. A uvidíme. Dostal jsem tip, že tohle by mohl být dobrý způsob, jak ušetřit trochu peněz. Já mám zkušenosti se fotbalových manažerů a z předchozích dílů FIFA, že často toho hráče, kterého jim nabídnete, prostě ten tým nechce, takže musíte mít asi štěstí, ale uvidíme.
Další zprávy asi nepřišly, takže uvidíme, jak se to vyvine. A pokračujeme. Závěrečná zpráva další, Valentino Lazaro, Jason Vargas, Giovanni Simeone, Tom Callas, který bohužel je teď nedostupný, a Tom Carroll. Rhys Oxford odmítl nabídku smlouvy, co se mu nelíbilo, když jsem splnil všechny jeho podmínky. Chtěl by mít větší roli, Chtěl by mít větší roli, Heizlík. Tak dobré, tak řekněme, že budeš... To je totiž ten problém, vy mu něco slíbíte, potom to nemůžete splnit a on je potom nasraný, ale chceme ho podepsat, ať si je nasraný. Řekněme, že bude důležitý hráč A týmu, jinak splníme, co chce, dáme mu i těch 11 tisíc. Když chce, dostane 11 a žádné bonusy. 4 roky 11 tisíc, budeš důležitým hráčem, pojďme to dotáhnout do konce. To už doufám ho zvykla. A zdá se, že nám odmítli nabídku na Emre Mora. OK, tady to nechám otevřené, nebudu jim další protinabídku dávat. Chceme především Vencu Černého, tak uvidíme, jak dopadne jednání s Vencou Černým. A podíváme se tedy na novou várku detailních informací k těm nedávno přidaným hráčům. Giovanni Simeone, to je další hráč, kterého bych strašně chtěl. A Jason Vargas také, protože na jednu stranu bychom mohli mít Vencu Černého, napravo, na levou stranu Jasona Vargase. Tohle je skvělý hráč, velká rychlost, vytrvalost, dribbling, krátké přihrávky i sílu střely, čili může jak rozehrávat, tak může i zakončovat, může se dostávat do šancí díky své rychlosti, je velice mladý, má velký potenciál, není extrémně drahý. No a Valentino Lazaro by také nebyla špatná volba. Samozřejmě nemůžeme mít všechny. Co myslíte, dámy a pánové, co myslíte? Jason Vargas, Marco Matias, ten nám nevyšel kvůli těch peněz, takže toho můžeme rovnou vyřadit. Nathan Chalbach bohužel také, takže nám zbývá do té zálohy Valentino Lazaro, Jakub Jankto, anebo potom ti noví, kteří ještě nemáme oskoumané. Ale tady pojďme rychlost, výskok, síla, vytrvalost, zakončování, dribbling, hlavičky, nic moc, síla střely, takový jakoby vyrovnaný útočník. Můžete ho využít i díky jeho rychlosti, ale i silově na hlavičky. Já myslím, že podáme nabídky na oba, ne jak na Vargase, tak na Simeona, a zkusíme koupit. Hráč přišel do klubu teprve nedávno a nemá o další přestup zájem. Držobu. Máš zájem. I tým bude mít zájem. Pojďme začít 2,7 mega a uvidíme. Plat nemá velký. Jestli nebude chtít, bohužel nedá se nic dělat. A Giovanni Simeone. Kolik bude chtít Janov? Také nemá zájem. Nezájem. To mě vůbec, ale vůbec nezajímá. Nabídneme 3 mega. Nabídneme 3 mega. A uvidíme. No, celkem se to nevyvíjí v náš prospěch. Zdá se, že někteří hráči a jejich týmy jsou trošku zdrženliví, co se týče toho, co by chtěli, nechtěli. Lazaro. S Lazarem si počkáme, jak se vyvine zbytek, a pojďme posunout čas dále. Mám tu další závěrečné zprávy, myslím, že už se nám postupně uzavírají úplně všechny. Čili Patrick Schick, Mason Holgate, Ruben Loftus-Cheek. A jak přijal nabídku na Vencu Černého? Ne! Odmítli nám Paslaka a odmítli nám i Chaplina. A Venca Černý dostal další nabídku i z Augsburgu. Dobrá, tak nemůžu příliš čekat, pojďme tedy na Vencu Černého. Musíme jednat, odstraníme Evance, jak tě mám odstranit? Jak bych tě odstranil, kámo? Odstranit hráče, OK. A zvýšíme na 3 mega, dáme 3 mega 10 tisíc, ať je trošičku přestřelíme a předložíme nabídku. No jak vidíte, Ajax nechce přijít jen tak snadno o nadějného hráče.
A Reese Oxford, tam se čeká na jeho podpis, Connor Chaplin ti odmítli. Čili přejdeme na nabídku, odmítli nám 700 pade, dáme 870. Dáme 870. A podíváme se tedy na zbylé reporty. Čili Mason Holgate, 950 000. Jenom 950 000. To by byla možná tím pádem lepší volba než Paslak, který je rychlý, je i silově nadaný, krátké přihrávky nejsou špatné. A co se týče obranné zákroky ve stoje 71, no, tak to není vůbec špatné. Co se týče loftu se číká 43 litrů. 43 litrů, bohužel Kalasa získat nemůžeme, jak už jsme se o tom přesvědčili. Tom Carroll, střední záložník, 43 tisíc opět, Musím se také podívat na nějaké střední záložníky, to je pravda, já zatím řeším hodně ty, které tady zatím mám, tak chtějí neskutečně moc peněz na platy. Opravdu strašně moc a to není vůbec dobré. Zkusíme teda poslat nabídku na Masona Holgatea a uvidíme, jak se vyvine Paslak. Čili dáme, řekněme, mega 150. Tak, mega 150, co se týče Holgatea. Ještě někdo? Šik. Kasper Dolberg, na ní se ještě čeká. Abdelkadir Omur, na ní se ještě čeká. Toho bych chtěl také získat. Toho bych chtěl také získat do středu zálohy, čili tím by byl problém zálohy vyřešen. 5 mega za Patrika Šika. A to asi neklapne. Čili, tady ještě zkusíme zvýšit Paslak. Oni chtějí 2 mega 400, to je příliš hodně. Nabídnu jim poslední nabídku, mega 500, to je poslední a finální má nabídka. V opačném případě zkusím vrhnout své úsilí na Holgatea. Tak, to bychom měli, můžeme i trénovat. Pojďme se na to, dámy a pánové, vrhnout. Načneme si předchozí trénink. A odsimulujeme tedy vše a budeme doufat nejlepší. Teď momentálně potřebuji, aby ti hráči trénovali tyto atributy, takže jsem nedával zkoušet nějaké jiné ty tréninkové režimy a příště už bychom se mohli na nějaké jiné podívat a rovnou si je i vyzkoušet osobně bez simulace. Žiro tentokrát na Ačko, což je super, Bright Bčko, celkově to není vůbec špatné, nebylo tam hlavně žádné Fko. Takže trénink nedopadl úplně nejhůře. A pojďme na další přesun času. Reese Oxford nám přijal nabídku, dámy a pánové. Reese Oxford přijal nabídku a tím pádem se může stát prvním hráčem, který přestoupí do našeho klubu v předsezónní přípravě. Mega 100 000, pouze 11 000 na plat a velice, velice nadějný střední obránce, který by se mohl stát opravdu základním pilířem naší obrany na spoustu let. Čili přijmeme bez váhání, potvrdíme. Je to tady podpis. Odešel, smlouva odešla a je to tady, dámy a pánové. První přestup v této kariéře, v tomto let's play, a tím je Reese Oxford, který přichází z West Hamu United. A za tento tip můžu poděkovat parkouristovi level 10 na Jenise. Čili díky moc za tvůj tip. Je to první hráč, kterého jsem do týmu pořídil a mám z něho radost. Ano, blahopřeji vám k úspěšnému jednání s hráčem Reese Oxford. Hráč si už zbalil věci a je na cestě. Ještě postoupí lékařské testy, bude připraven trénovat. Já myslím, že hráč prodán. Prodali jsme i Joe Masona, 775 tisíc jsme dostali za to do rozpočtu. A Janov nám odmítl nabídku za Giovanniho Simeone. Do hajzlu. Tak to ne. Kolik nám odmítli a kolik chtějí? Odmítli nám 3 mega, dáme 3 mega 300.
Já myslím, že zvyklat je určitě musím. Dříve nebo později je zvyklám. Otázka, jestli mě to bude stát příliš mnoho peněz. A myslím si, že už ho máme tedy. Myslím si, že už ho tady máme. Ano, už ho tady máme. Super, super. Reese Oxford, první naše posila. V porovnání s našimi aktuálními staršími obránci na to ještě není až tak dobře, ale to se s trénováním brzy zlepší, protože ten jeho potenciál je velký a bude se rychle zlepšovat. A byl velice levný, čili skvělý nákup, skvělý nákup. Podívám se ale na kalendář, protože mám pocit, že první utkání se pomaličku, ale jistě blíží. Ano, 26. července a 6. srpna odehráme první utkání, ale pojďme pokračovat ve vyjednávání. Tohle je takové obchodní, tohle je takový obchodní díl, vyjednávací díl, nicméně velice důležitý díl pro celou sezonu následující a potenciálně pro celý tento let's play. Takže je tady Elmir Nabiullin, Abdelkadir Omil, dva hráči, o které mám veliký zájem, Olivier Burke a Ronaldo Vieira, super, to už jsou myslím úplně všichni. A Estudiantes nám odmítlo nabídku za Vargase. OK. Předložíme novou. Zvýšíme zase trošičku. Dáme 2,950 mega. Musím se samozřejmě hlídat. Tak, to bychom měli. A opět nám odmítli Paslaka. Řekněme, že já jsem říkal, že tohle je poslední nabídka. Ještě jednu. Získali jsme nějaké peníze za prodej hráčů, takže ještě jednu nabídku dáme. No a teď se pojďme podívat na ty závěrečné zprávy. 3 mega za Elmera Nabiullina, 2 mega 700 Olivier Burke. A jinak nikdo další nový tady není u tohoto skauta. Zrychlení a rychlost sprintu 92-91, to je neskutečné pro levého obránce, ten opravdu může doplňovat na křídle ten útok a vracet se rychle do obrany. Jak vidíte, i dribbling, centrování, sklus, i obrané zákroky perfektní, wow, tak tebe musím mít. A kontaktujeme okamžitě Rubin Kazaň, budou za ně chtít 3 mega 700, je totiž jeden z klíčových hráčů v jejich týmu. Pojďme jim dát 3 mega 500. Tohle by byla pořádná částka za přestup. Hodně by nám to snížilo ty prachy, ale je to hráč, který by byl skvělou posilou a s Oliverem Burkem zatím počkáme. Ale máme tady ještě Abdelkadira Omura a ten by nemusel být tak drahý. Ještě čekáme na Kaspera Dolberga. Abdelkadir Omur. Rychlost dobrá, stabilita dobrá, kontrola míče, krátké přihrávky, což potřebuje jako střední záložník a 17 let pouze. Pojďme na to. Kontaktujeme Trabzonspor. Kolik chtějí? Mega 200. Přestup se zdá reálný. Jde to do toho. Dobrá. Zadarmo asi ne. Čili nabídneme jim mega 100, když nemají žádné přemrštěné požadavky, tak nabídneme méně, než potřebujeme a mohlo by to klapnout. Plat také velice malý. Tak, to bychom měli. A na Kaspera Dolberga si tady ještě počkáme. Ještě tady máme jeden nepřečtený e-mail a to kde? Kde jsem ho přehlídl? Portsmouth přijal nabídku na Conora Chaplina, super, tak uvidíme, co bude chtít on. Chce kontrakt na 4 roky, ti mladší většinou chtějí další kontrakty. 4 litry, to nevidím jako problém, 4 litry na plat. Dáme mu trošku více. A co bude chtít? Dáme mu také důležitého hra, ne.
Je vzhledem k tomu, že přestupuje z Portsmouth, tak by snad nemusel mít v tomto nějaké přehnané nároky, že by chtěl hned nastupovat v základu okamžitě. Doufám, že bude rozumný. Alespoň to doufám. Začínám trošičku plavat ve všech těch nabídkách, ale tak to prostě chodí v tom přestupovém období. Fuh. Tím pádem už jakoby do dalšího tréninkového režimu budu moci zapojit i Reese Oxforda, což bude nutné, aby se vylepšoval. A pokračujeme. Nabídka nepřijatelná za Holgatea? Tak já jsem myslel, že ušetřím, když vemu Holgatea místo Paslaka, ale Everton si ho cení. A to celkem výrazným způsobem. Zkusíme to zvednout. Na mega 550, to by stále bylo méně než za Paslaka. Ajax nám přijal nabídku za Vencu Černého. A to je velice důležité. Vence chce 4 roky, dáme 4 roky, dáme mu důležitý hráč A týmu. Nebudeme to přehánět s klíčovým hráčem. A chce 8000, to také není vůbec žádný problém. Dá mu 8100, opět trošičku navrh. A předložíme mu nabídku. Tak to by bylo geniální. Ještě něco? Jinak žádné novinky. A posouváme se dále. Doufám, že přijdou jenom pozitivní zprávy. Trabzonspor nám odmítnul. Haha, tak přece jenom mají přemrštěné požadavky. Chtějí za něj mega 800, ale můžeme zkusit nabídnout méně. Tak také učiníme. A dáme mega... Dáme mega 400, předložíme jim nabídku. Rubin Kazaň, nepřijat... chtěj 5 mega 500, děláte si ze mě srandu. Zkusím 3 mega 800 a nabídnout jim nějakého hráče. Zkusím 3 mega 800 a nabídnout jim nějakého hráče, nicméně nevím koho. Já vím koho. Courtney Hoss. Za něj máme jakoby Reese Oxforda, čili je to mladý, nadějný obránce. A myslím si, že by je mohl zajímat Trabzonspor. Nevím, jestli Courtney Hoss bude chtít přestoupit, uvidíme. A Janov nám odmítl za Simeona, opět odmítli nám i 3 mega 300. Poslední pokus. A to takovým způsobem, že dáme, opět zkusíme hráče a zkusíme tam šoupnout některého z útočníků a zdá se, že nemůžeme. Z nějakého důvodu nemůžeme zvolit ze všech hráčů. Jsou tady asi nějací, které nám hra nabízí, ale všechny zvolit nemůžete. OK, tak nevadí. Takže zvedneme nabídku na 3 mega 500. A to je poslední pokus, jinak asi na Simeona kašleme. Až se začínám potit. Kasper Dolberg, 7 milionů. Ne, to nepůjde. Těch 7 milionů opravdu to nepůjde. Alespoň ne prozatím. Everton nám přijal nabídku za Holgatea a Estudiantes odmítlo Vargase. Borussia Dortmund opět odmítla Paslaka a Conor Chaplin odmítl. Chce mít větší roli. To je zmetek. No dobrá, tak budeš důležitý hráč a týmu, aby ses neposral. Dáme ti tedy 4 mega 100, dáme ti 4 roky a teď už myslím splním veškeré tvé požadavky, mistře Chaplin, a budeš spokojený. Everton nám přijal mega 550, takže asi kašleme teda na Paslaka a přijmeme Masona Holgatea. Ten už má trošku větší požadavky, co se týče platu, nicméně splníme mu je. 10 tisíc a budeš důležitý hráč a týmu také. 4 roky, nabídka předložena. A Vargas, co s tebou, chlape?
Ještě tomu dáme jednu šanci, ještě tomu dáme jednu šanci, a to konkrétně 3 mega 150 tisíc. V opačném případě zjednání ustoupím. Můžeme i trénovat, tak se na to vrhneme. Načtu předchozí trénink, ale koho můžeme vyměnit? Koho můžeme vyměnit? Cavallero se samozřejmě ještě může zlepšovat. No Hadiko, také všichni toho hráči mají nějaký potenciál. Dominik. To je strašně těžké. Tohle je na těch trénincích nejtěžší, že můžete zvolit pouze 5 hráčů, přitom byste jich potřebovali trénovat mnohem více. Pojďme tedy vystřídat záložníka, teda obránce za obránce. A to konkrétně středního dáme tady Reese Oxforda. A dáme mu, řekněme, zase nějaký středně těžký obrané zákroky. Tohle bude pro něj důležité jako střední obránce. Střední obtížnost. A no Hadiko, co ti tady můžeme šoupnout? Měl si střelbu z dálky, hlavičky a voleje, nevím, pro něj hlavičky asi nemají příliš smysl, driblingovou dráhu. Co se týče střelby, přesná střelba, zakončování zblízka, OK. Cavallero opět necháme dribling, Michal Giro, ten by se mohl pokusit o něco jiného. A kde tě máme? Ty by se mohl pokusit o nějaké ty přihrávky. Přesná přihrávka, OK. Přihrávky do běhu, krátké přihrávky bych rád. Ty se zlepší tady, zkusíme také lehkou, ať se mu to zvýší. A zbytek ponecháme, jak je. A pojďme na to, pojďme se vrhnout na tréninky. Sliboval jsem, že tentokrát se na tréninky už vrhnu. Tady tohle bychom mohli zvládnout. Zakončíme zblízka, budeme samozřejmě muset být přesní. Máme tu nějaké spodní terče, horní terče. Zdá se, že momentálně netrefuju příliš dokonale. Zkusím po zemi aspoň trefit tu bandasku. Tentokrát trefený i terč. Po zemi. Důležité je alespoň trefit branku, když už netrefíte ty terče. Ale samozřejmě čím více, tím lépe. Dobrá práce, Bčko, super. A když dám trénovat, tak myslím, že se dá ten další hráč pořadí. Ano, máme tady Ivana Cavallera s rychlým driblingem. A je odstartováno. Je odstartováno. Opatrně tady, ať nevpálím do těch panáků. Tady je to trošku kritický okamžik. Trošku jsem sešel z cesty, obstřelíme golmana a povedlo se i zakončit, čili Ačko. To bychom měli. Michal Giro. Nahrajte spolu hráči do běhu do prostoru. OK, získám i body za střelené góly a dokončené přihrávky. Fajn, to by nemusel být velký problém. Máme tady jenom jednoho obránce proti sobě, alespoň. Ale máme tu i golmana. Tentokrát nestřílíme na prázdnou bránu. Tohle bylo příliš prudké. Ale akce zdá se pokračuje. Příliš prudké ty přihrávky, a to vždycky do toho jenom tak ťukňu mírně. Ale nakonec se povedlo. Musím ještě jemněji, musím být opravdu. Tak ani to nepomáhá. Střela z vole samozřejmě, ta příliš nevychází. Teď ho zkusím obstřelit. Tyčka do prčic. No, teď už ty přihrávky byly lepší. A nicméně ta druhá už ne. Zkusím z větší dálky střelit a zase tyčka, to snad si děláte srandu. Ještě akce pokračuje. Teď už ale ne. Povedlo se Bčko, nebylo to úplně nejhorší, mohlo to být samozřejmě horší. Ačko, Bčko, super, a tady poprvé budeme mít Reese Oxforda. Obranné zákroky, zákroky ve stoje, musíme jim zabránit v překročení žluté čáry. OK. Odkud se na mě vrhnou? Vrhnou se na mě ze středu. Poprvé se povedlo. Tak. Co uděláš? Doleva, doprava. Přešel. Tak to se nepovedlo. Musím vyrazit kupředu, ať. Tak ti mi dali. Ti mi tedy dali, dámy a pánové. Máme ještě 3 šance na opakování. Ty obrané, jakoby tréninkové režimy jsou nejtěžší. Oproti těm přihrávkovým a střílecím jsou hodně těžké.
Ano, jak vidíte, důležité je vyjít proti ním. A povedlo se tentokrát na vynikající, obral jsem o míč všechny čtyři, to už je mnohem lepší výsledek. A poslední je Bright, náš mladík, náš odchovanec. Nigerijský rychlík. A teď ten dribbling. Tentokrát jsem vyrazil správným směrem, nešel jsem dolů. No, ale tady musíte jakoby pomalu, protože když dám sprint, tak to nezvládnu ukočírovat. Tak uvidíme, jak to bude s časem. Trošku si to předkopneme a zakončíme. Vynikající 20 000 bodů Ačko. Opakovat nechceme, čili si zobrazíme výsledky. Všechno Ačka, Bčka, paráda. U několika hráčů se nám zvedly atributy, čili pomaličku, polehoučku ty hráče zlepšujeme. A to je to nejpodstatnější. Dámy a pánové, každopádně pro tento díl to bude vše. V tomto díle jste samozřejmě neviděli žádný zápas, protože máme toho spoustu co dělat, co se týče přestupů a budování toho týmu. Já věřím, že se vám ten díl líbil i přesto, bez akce, protože ačkoliv nebyla akce na hřišti, tak byla akce v kanclu a to brutální, až se nám kouřilo od průpisek ze všech těch nabídek a postupů, teda nabídek a postupů, nabídek a přestupů. Máme tedy prvního podepsaného hráče a druhý se blíží, čili vypadá to super. Ještě na závěr se rychle mrkneme na prodej nějakých hráčů, kterých bychom se mohli zbavit. Já si myslím, že v záloze bych rád pustil Wallise a nebo Evanse. Nevím, jestli Evans není součástí nějaké nabídky, ale dáme je tady na prodej a uvidíme, jestli nám přijdou nějaké nabídky. Dáme tedy na přestupovou listinu oba dva. A uvidíme. Teď je to ale vše. Teď už je to tedy opravdu vše. Já vám všem děkuji za pozornost, no a v dalším díle už nás čeká první mistrák sezóny. Velmi důležitý vstup do sezóny proti Rotherhamu United. Doufám, že se to povede tedy vítězně a uvidíme, jaké další přestupy se nám povede zajistit. Já vám tady děkuji všem za pozornost, díky vám všem za tipy, které mi dáváte. Samozřejmě ještě přestupové období nekončí, takže nějaké tipy další můžete posílat. A pokud by se to nepodvedlo zajistit v tomto přestupovém okně, tak pamatujte, že v půlce sezony se otevírá druhé přestupové okno, čili tím pádem to můžou být i tipy do budoucna. Každopádně díky vám všem za podporu, díky vám všem za komenty a doufám, že se společně brzy uvidíme u dalšího dílu a u prvního mistrovského utkání sezony. Díky a brzy zase na viděnou, naslyšenou.